Civina nedostala v jednotlivcích do finále jako hrubou chybou, tím, že nedokončila vlastně sestavu. A také mnoho států se vyslalo své nové juniorské mužstvo po skončeném mistrovství Evropy, které vlastně připravuje na příští rok, zejména to bylo družstvo Německa. Takže zde vidím jenom několik starších závodníků, kteří už mají svůj zenit za sebou. A my se díváme na Julianu Výskovou, 28letou skokanku z tělovýchovné jednoty Petřiny. Ta byla čtvrtá a měla snahu postoupit alespoň mezi ta medailová místa, předvedla dobrý výkon. Na mistrovství světa v loňském roce byla 26., což není samozřejmě nějak slavné umístění, ale pro zkušenou 28letou Výskovou to byl asi impuls k dalšímu tréninku, protože pokračuje, jak už jsem říkal, tak trénuje Denisu Langrovou